Ahoj váš přátelé, máme tady další epizodu z naší nový mapy Agriculture Land a já dneska budu pokračovat zase tam, kde jsem skončil, to znamená dřevo a zase dřevo a dneska budu stavět tesařství. Dneska samozřejmě tady jsem si pozval nějakýho kámoše, abych to tady nedělal sám, je tady toho celkem dost a vrhnu se hned na to. Tady si chci postavit to tesařství, minule jsem skončil tou druhou pilou, co jsem zase stavěl, takže mám dvě, platinovou i originální. A teď právě jsme prodali další produkty, co se týče té pily, aby jsme měli na to tesařství, který stojí 320 000. Takže já to tady jako vykácím, takže bychom tady mohli být i občas, ne sám hlavně. Určitě díky za komentář, za podporu v předchozích epizodách, o tom žádná. A já jdu pokračovat, kolik toho dneska stihnu, udělám, záleží zase na věcech, jak nám to půjde. Jup, jeden strom. Nelze pokácet tento strom. A slyším motor, někdo jede sem. Slyším motory, vidím Volvo, mé Volvo. Nic neřádne, tak jsem tady no. Byl jsem z Německa, prodal jsem ti tam pár věcí a... Já jsem psal, tady pomoct, že chci levnou pracovní sílu, to je pravda. Tak jsem tady. Super, díky, čauky. No hele. Ty jsi prodal teď 21, prodáme zbytek, já jdu stavět tesařství. To je jasná věc. Prodáš tady ten zbytek ještě. Já ti ještě vysypu. Nebo počkej, já jsem to vlastně doplnil, ale ne tolik, že bych ti ještě trošku takhle jenom tak z lehínka hodinku, že bych ti takhle... Já si tam majáčky hezky. Hodinku bych ti takhle posunul, něco bych ti ještě vysypal, bys to měl úplně prázdný. No, on tady takový není úplně mnogo, ale... Aspoň takhle jakoby jednu paletku, no to je když jako... Výtečně, já tady odstraním ještě tenhle ten pařez poslední a můžu stavět. Penízky máme, 359. Pak posuneme teda čas, doplníme si ještě pily, tuhlenstu, tam tu mám doplněnou, tady jenom ještě tohlensto vyhodím a jdu štavat. Tady jsem si to tak nějak vymaloval, vypočítal, mělo by to být celkem akorát, je to teda se budova celkem velká, má tam ty věci tak zase špatně udělaný, tak zrovna jak bych nechtěl, vykládka napravo, tam to zase tam, ale to je jedno. Vol to tak je, takže takhle, zase do jiného objektu, já bych to viděl asi tak, je to tady jedno, dáme to semhle, Včko, by nám to tu úplně nepřekáželo. Co to vůbec chce, konkrétně to se mi podívej, se mi prosím tě kadli, co to chce, ta továrna zavést na ty palety, co tam chce, jenom ty prkna, nebo trámy, nebo dřevotřísku, nebo co to chce, aby to vyrobilo sudy a palety. No, počkej, podívám se ti. Vlastně jenom dlouhý prkna, ale myslím, když to... Tam dlouhý prkna a dřevo. No, tak je to dobrý. Nic víc. Doladíme. Tak, je to krásně v češtině, to mi zase napadlo, zapomněl, tak to samozřejmě tady, kdybyste chtěli vidět, kdo to udělal, tak to samozřejmě tady kadli, když tak můžete psát na zavináč černochfnmarsh@gmail.com. Tam když tak byste všechny podněty a otázky a pochvalné to, krásně mi to tady přiložil všechno, přepsal po nocích. Takže díky. Albo na Discord spíš. No, na Discordu to bylo asi lepší. Jo. Takže to je krásná věc, můžeme podívat i meníčko, takhle tady pěkně všechny produkty. Všechno v češtině, tak jak to má být. Úplně všechno. Ještě jsme teda nepřiložili jedinou věc, to nám můžu už tak napsat, teda jestli to do té doby tam bylo to B, co jsme to říkali, tam jsem viděl. To jsme nevěděli, to B. Jsou tam otazníky u toho, no. A jednu věc tu asi, nebo dvě věci tady zatím nevíme, jak přeložit. A to je teď asi jedno, ale někde tu byla. Takže kdyby někdo věděl třeba z diváků, tak by to klidně mohl napsat, ale kdybych já to našel, že to by bylo. Bagase. Já tady už to vidím, bagase s otazničkama tady. To teda nevíme, co by jako mělo zatím být, no.
Ale to se všechno rozvíme za pochodu a doupravíme, až se to rozvíme. Podstatný je, že můžeme teď vyrábět palety, sudy, to je to, o čtu teď běží a co je gro dnešního dne. Máme tady teda nábytek, europalety a prázdné sudy. Takže to asi začneme hned zavážet, nebo takhle respektive naplníme pilu. Ne, na europalety to veme jenom dlouhý prk, na dřevo to veme jenom nábytek, to udělá. Na dřevo to udělá jenom nábytek a na europalety a na prázdné sudy potřebujeme dlouhý prk. Ale všechno máme. Co nemáme, dodáme. To spíš na pilu to dřevo tahat. Tak, takže pořezy plus minus teda zhruba, jdeme tomu. Jak to vypadá na ty naší první pile, tam to je taky no, posuneme čas, doplníme tuhle. Už tady to nemůžu udělat dva, protože já nemám, čím bych mu pomohl. Tak bychom to mohli šoupnout, aspoň trochen. Máme tam nějakých 41 tisíc, což je půlka. A tahle pila sice jede jak blázen, ale... Myslím si, že do zítra by to mělo vydržet. Bezpečně. Ta první původní vydrží a tohle z ta druhá to dá asi taky. Tak my si prkna teda můžeme nastavit na distribuci, ať to nepřesouváme ručně, aspoň pro začátek. To znamená teda změnit režim výstupu na prodávání distribuce. Štěpky taky distribujeme, trámy si teda budeme uskladňovat, dřevotřísku uskladňujeme, papír ještě. Jo, ten papír jsem chtěl vyzkoušet, ale na to budu potřebovat vodu. Cisternu na vodu, že bych si požičel. Kolik je něco ve slevě? Ne, jako vždycky. Cisterna na vodu. Ale no, tak ten papír ještě nepotřebuju, ale mohl bych to zkusit. Tak kolik je 15, či vůbec se tu má. Tak. A už mám 5000 euro palet. Jo, jedou docela rychle teda. Tak já teda vyhodím, no, vysklenění, šup, 7, ok. To bude chtít nějaký sklad, jo, co já tady s ním budu dělat, nemusím. Přesně tak. Asi vím, který. Teda asi určitě budu se stáhnout, no, protože těch eurovek je tolik, že... Prodávat to nechci, protože to potřebuje každá druhá továrna, takže jich budu potřebovat hodně. No a dělají se, jak říkal, dělají se strašně moc a ještě ke všemu už zase se nedělají, to znamená... No taky zatím si odeberu, hodím si je tady někam na stranu. Nebo se prodají, až je budu prostě potřebovat, tak si je vyrobím. No, nevím. Otázka, kdy je budu potřebovat, že kdy já budu mít výrobu s europaletou. Ale tak nebude to trvat dlouho, no, tak zase teď to taky nebude, no, zítra asi taky ne. Ale tady prodáme nějaký produkty, já to odvezu prodat, já jsem ještě neprodával, tak já to pojedu prodat. Já pojedu prodat tady, co se nám urodilo, ten trám. Trámy se dělají taky strašně rychle, nechápu proč, tady je 12 palet trámů. OK. Já to teda naložím, pojedu prodat aspoň trámy, máme zase nějaký bakšiš, ať máme do příští epizody, co zase z čeho brát. Nás nic tady nelimituje, naštěstí. Já si to tady takhle naložím hezky. Ok, tak já jdu do města to prodat. Prodávám. Prodej letí. Já jako na tom dřevu se prostě zarábá fakt dobře. Dřevo je... Hej. Europalety zde... Jaj. Just ne problém, ty do městský supermarket nechce po mně... Vykoupit europalety. Je to možný. No, když se dívám, oni se asi nedají prodávat. Jaj. Když se podíváš do toho, do cen, tak tam tak není je, nic. Tak je bereme runkovej sát a tady tyhle ty sady, obilný pír. A vyloženě je tady máš na... Nevím, brzková zahrada zkus. Nebo nevím.
Švestková zahrada jde. Švestková zahrada, brosková zahrada. U 65, 61, 45, 65. Tam jsou ty zahrady. Jakože bych jim to jako vyložil to... Všechny ty sady, no. Jakože by mi to jako zaplatili, myslíš, jo? No tak jelikož to není tvoje, tak si myslím, že asi jo. Asi by měli. Tak sady, vemou to sadisti. Tak, sadu jsem prodal, takže situace a postup bude jaký. Tam už to moc na prodej nemáme, ne. Ale dřevo tam doplňujeme výtečně. Prázdný sud, kde jsme se ještě mohli podívat. A takhle vyskladním jednu paletitvu. Tak ty sudy vypadají úplně stejně, skoro. Dobrá. No, tak se může pak přesunout zase tady na tu druhou pílu. Tam je kolik dřeva? Tam je dřeva... dost furt. Tady se zase může šoupat čas. No já potřebuji nějaký pozemek, pomalu jako na nějaký zázemí, to agrikultury. A vůbec nevím kde. Jako líbí se mi 48. No tak je 45 nad náma. To je podstatně levnější. Pak je ještě hezký pozemek úplně dole vlevo v rožku, ta dvojka. Ta už je předefinovaná, tam když se koukne, že se to tam sice nedá portnout, ale tam už jako je předefinovaná taková jaká farma, je tam nějaký silo, nějaká váha. A silážní jáma už je tam, ale to se mi úplně nelíbí, to bych z toho odstranil. Ale pozemek je to taky hezký, no ta dvojka, ale je to v rohu, no já tak v rohu, ty budeš si sám naopět a kupovat si pozemek v rohu v jakýmkoliv je prostě peklo. Ten se mi jako líbí nejvíc, to je prostě v centru, ty bude to velký, to je pěkný pozemek, ta 48. Jako na farmu, si myslím, že úplně jak dělaný. Pozemek, moc se mi líbí, jo. Jako na farmu. Takhle hned vedle bioplinky v centru, hned u nádraží, ty brňo. No, tohle pozemek, jakoby... asi určitě koupím. To by asi šel. Ten je prostě dobrý. Rozjedu své podnikání, začnu travou. Já se přesunu na tu první pilu, naší, originální. No tak mám tam dojet, tam s tím autem, s Typhoonem. No a vzhledem tomu, že už asi tady si doplnil. Jo, tady ještě jsem teď kácím zase jeden strom. Tak bude potřeba asi zase doplnit pak tu dole, no. Oni tam jsou ještě ty palety, tak já ještě odvezu do sadu ty palety teda. Protože ty se stejně asi udělali na max, nepočítám. No, to se tvoří rychle. Ano, s pomovou prachy chci zarábat. To je v pořádku, mě nic nelimituje, já si klidně první rok dám takhle ve speedu. Ztratilo jenom 4000, tyjo. Dřeva. Tak jak to jde? Dobře. Překážka v provozu. Sudy si chce koupit každý. No, spoletám musím do sadu. Což naštěstí z města není tak daleko. Je tam potkal vlak, co? No ale byl to jakoby měl se to vypočítaný.
Já jsem se bude s tom zaseknu, ty brdě. Tím návěsem. Ano. Tak, jdu prodávat. Typuj. Jo. 59. To je víc. A? To bude víc. 60-71 bych řekl, myslím, že to bude. Skoro 80 možná i. Ano, možná jo. To je pěkné. Já, tady by se dali vidět ty pařezy, nic, já se půjdu podívat tady za kolegou. Co dělám? Nebo vlastně tady jo, tady padl vlastně návrh, že bychom mohli koupit, když už mi teda nešlo tady ten Iron, což je záhada, protože Karli tvrdí, že tu jde. Tak já jsem si myslel, že ten revamp mi to blokuje, ale prý ne. Tak nevím, ale každopádně bych ho mohl koupit teda aspoň pro začátek, no když už to tu mám a vlastně když už jsme tady nechtěně vyložili i ty dlouhý prkna, to za normální okolnosti bych to koupit nemohl, ale ty díky tomu revampu, že já vlastně můžu udělat tady ten nákup a koupit tam nějaký ten kov, aby se nám teda dělali ty produkty, což mě předtím nenapadlo minule. No je to teda jako rychte, jako no 1000 litrů za 10 000, ty budou 5 000 za 54 000, to jako... To je pěkný, no, peníz teda. $54,000 to stojí, doplnit. No doplna. Nic? No doplna. Je, počkej. Já vím, že doplná, ale 54 tisíc, o to jde. To mě tam zarazilo nejvíc. No je to drahý, no. Ono je to udělaný tak, jako když nemáš, tak můžeš si to koupit, ale stojí to peníze. Já to mám, ale to nefunguje. Já to koupím, no. A tak ono zase, ty produkty jsou jako ceněný zase, no, jako ten Kliksu, ta vana, ono to zase neprodají za pár šupů, ale au, no, koupím teda, no, koupím za 54 tisíc, no, a tím pádem můžeme spustit výrobu i tady těch našich kyblíků a van z platiny, hele, podívej se, dřevařský průmysl, jak jsem tady rozjel na začátku, bombica, tak, tady máme doplněnou pilu. Tady to se doplňuje rychleji, to je málo kapacitní, ona i má menší spotřebu, nebo menší produkci. Nevyrábí tak rychle. Jako ta jejich tady originální. No původní, já nevím, jak to budu nazývat, musím si v tom udělat sám pořádek. Jako na to, že to bere člověk jenom Typhoonem, tak to tady mizí, jak kdyby tady člověk jezdil Luma Harvestorama. Dobrá, produkty máme a posunu zase čas, protože už co jiného mám dělat, tady bude doplněná pilo taky, ta stejně vydrží. A sníh, premiéra. No já se slyším, že na tom rozcestí, to tam nebylo, to se tady děje teda asi jakože sezónově. Teď jak jsem tam projel, tam se udělal sněhulák, ten tam nebyl, jsem tam projížděl onehdá v létě. Je to možný. Na tom není nic neobvyklýho, já jen tak. To se děje na marši přece, že? Dobré, si to zpravdu. No, myslím, že tam taky něco takového bylo, no. Myslím, že zimě přibývají sněhuláci. Jo, pěkně se rozchumelilo. No dobrá, tak já to teda prodám, pak se teda příště zkusíme podívat na ten uskladňovací mod na ty palety.
abych je nemusel furt vozit do toho sadu. Tady to ještě prodám, pokusíme se vydělat... no, kolik peněz? Dost. A zkusili bychom teda příště nějakou novou třeba plodinu, no, tohle ještě prodám. Tohle teda ještě doplň, do, co to půjde. Šoupnem to ještě třeba kousek klidně to ještě šoupnu vlastně můžem, protože plyn máme doplněný a i relativně odvezený. Co se týče týhle, tak tady to odvezený je a tam taky vlastně, takže já to šoupu. Šoupneme to třeba do půlky ledna nebo ke konci. Zkontrolujeme to. Zhodnotíme staví. Máme postavenou teda výrobu sudů. Sudy jsou stejně jako z platiny, jsme zjistili. Trámy, palety vozím do sadu. A pak tam budu mít vlastně na prodej i ty vany. Z ty platiny, ty nám dají hodně peněz. Tam si myslím, že to bude dobré. A i vlak, dlouhý vlak. Tak, další prodej. Ale ty hodíme do sadu. To bude skoro 200 tisíc, už máme. Jde to dobře. Tak, Europalety zde nelze vyložit. Vím. Dáme vedle, jak to vypadá na těch pilách. Jo, dobré to je. Sudy, kov, to všechno mám taky. Všechno si ještě prodáme. No, takže zkusíme teda co nejvíc prodat, takový bude plán a příští epizodu zkusíme teda nějakou novou komoditu zasadit anebo celkově začít trošku ten agrikultury systém, jaké to zázemí, tam ten pozemek, jak jsem říkal, tohle to a asi tak. Takže dneska to ukončíme, já díky za pomoc tady plantážníkovi z Marše, velice. Tak. Samozřejmě za počeštění a tak dále, mapy a tak dále. Vám děkuji za přízeň, podporu, komentáře. Určitě se uvidíme u další epizody, kdy teda nějaká surovina nás čeká. My to tady zkusíme mezi tím prodat. Dejte nám tam lajčík, nějaký ten komentář a uvidíme se příště. Mějte se krásně, díky za váš čas a ahoj.